Tak, teď tady máme ten domiček a já bych chtěl, aby když kliknu na slunce, a nebo si, no, uděláme to slunce, tak abych ten moment ho přepl na noc, abych nemusel držet myš, ale jenom prostě na to kliknu, přepl se mi to na noc a bylo to v noci doby zasazování, kliknu na to slunce nebo na ten měsíc. Jo? A je to o tom, že teď budeme přepínat se mezi jakoby jedním a druhým stavem, a proto si musíme do nějaké proměny ukládat ten stav. Takže já si tady... Já si udělám novou proměnu, vložím čo to draw, protože kdybych ji vložil do draw, tak ji budu vytvářet tu proměnu. Pokaždé, když tím draw projedu. No. Takže zase důležitý, že ta platnost těch proměných je vždycky v rámci toho daného bloku, které jsou vytvořeny. To znamená, že když mám proměné tady v rámci setupu, tak už je nemůžu použít ve draw, protože už tady neexistují, už je tady neznám. Jo? Pokud si udělám proměnou v rámci ifu, tak ta proměna platí jen v rámci toho ifu. Jo? Nikde jinde, už bych ji tady nemohl použít. Takže nemůžu použít ani to S. Jo. Can be resolved to variable. Jo, neznám. Protože existuje jenom tady. Tady, že se mi tady vždycky na začátku vytvoří ta proměna při každém tom průchodu. Takže se mi vždycky přepíše. Funguje to a mám tady tu proměnu. Proto i tu moju stavovou proměnu, kterou budu přepínat, musím nadefinovat před tím draw, protože to draw se, tady se vždycky vytvoří nová proměna šířka slunce. Jo, když já to nadefinuju semka, pojmenuju si jako teď je den. Jo, ta proměna mi teda říká, že pokud je true, tak je den. Aby jsme se to tak jako ujasnili. A budu fungovat tak, že tady se zbaví té kontroly. Udělám si tady novou podmínku. Teď je den. A tam mi bude řešit to vykreslování. Jo, asi mám to opravdu ten nebo noc. Tak, já si myslím, že teď to mám obráceně. 64. Tohle to je pro noc barva. Se rovná false. Jo, takže pokud se teď jeden rovná false, tak se vykreslí tady tohle, což je barva noci. Tohle je barva noci. Jinak jsou ty slunce stejné. Právě, že to jako v noci teda nemusí vyslovit. Tak. A já tady potřebuji zpracovat úplně to samé, co jsem dělal doteď. Takže že mouse press je zmáčknutý, až opravdu mačkám do toho slunce a tak dál. Ale zároveň se potřebuji ujistit, že se ta hodnota změnila. Já si to dělám do druhé podmínky uvnitř. Tady je přehání. Ještě si dělám tady jednu podmínku. Nazvu jsem druhý. Bude se jmenovat last mouse press. A mě asi jedno, jaká je tam počáteční hodnota. No, je to úplně jedno, ale to nebudu řešit.
semast last press nerovná, takže vykřičník rovná se je nerovná. Tak ten moment vím, že se to od posledního průběhu té smyčky draw změnilo. Jo. To znamená, že teď můžu jednak změnit tu moji proměnou teď jeden a uložím do ní negaci té hodnoty teď jeden. A všimněte si, že tady vykřičník rovná se funguje jako porovnání, ale na rozdíl od dvou rovná se znamená, že se to nemá rovnat. Jo, takže pokud se last mouse pressed nerovná mouse pressed, tak výsledek je true. Oproti tomuhle, kde mouse pressed, pokud se mouse pressed rovná true, tak výsledek je true. Je tam obrácený. Tak tady je klasické dosazení, ale vezme se ta hodnota z teď jeden a tady tím vykřičníkem se zneguje, obrátí, otočí. Jo? Takže když tam je jednička, bude tam nula, když tam je nula, bude tam jednička, když je tam true, tak se z true stane false a obrácený se. Jo? Není to nějak moc složitý, ale je potřeba to brát na vědomí. A jelikož se mi to teďka prohodilo, tak já si ještě musím uložit nový last mouse pressed stav. Takže já si vezmu tu hodnotu z toho aktuálního mouse pressed a uložím si to do toho last mouse pressed. Protože teď, když mi to zase znova proběhne, zjistíte, že to někdo klikl v té dané oblasti, tak se podívá, jestli se to změnilo nebo nezměnilo. Jo. My tady totiž tady neporovnáváme, jestli proběhla změna. My tady porovnáváme, jestli to zmáčknutím nebo to není zmáčknutím. To znamená, že když já to zmáčknu, a tady ta smyčka, draw, probíhá 30 za vteřinu. Tak 30krát za vteřiny proběhne tohle a vlese se semka. Až tady se ověří, že se teda ta současná hodnota liší od té předchozí. Jo. Takže je potřeba na tohle pamatovat. A teď si nejsou jistý, jestli to mám projekt. Ještě mi tam chybí jedna věc. Tady musí být else, která mi zase uloží nový stav do toho last mouse pressed. To znamená, že já si tady zachytím, že teďka proběhla změna, tak si tu změnu uložím a jakmile tady zase to pustím to tlačítko, tak si tady uložím zase, že proběhla změna a pustím tu, a už si zase pustí zpátky nahoru. Tady do té. Tak, doufám, že to mám správně, že jsem se tam nesmíl. No, kliknu, přepnu se. Vlasti. Možná bychom mohli ještě nějak zjednodušit ten zdrojový kód. Tak to zkusím, až bych vyhodil tady tu kontrolu složitou, aby nás to neplatíte. Srozumitelnější. No, takže tady, pokud je míš zmáčknutá a zároveň poslední zmáčknutí se nerovná aktuálnímu zmáčknutí, jo, že tam tím, jako říkám, musela proběhnout změna od posledního průběhu smyčky, od posledního průchodu tou metodou draw, tak jdi semka. Jo?
a tady si přehodím ty hodnoty, to je jedna věc. A znova nastavím aktuální hodnotu toho mouse press do toho last mouse press. Jo, abych měl ošetřenou tady tu kontrolu. No a jakmile tady pustím to tlačítko, tak se mi už provede ta else větev, která mi uloží automaticky zase tu aktuální hodnotu, že to není zmáčku, to je toho last mouse press. Ale doplňuji. To mám dvakrát. Jo, věřím, že se to opravdu funguje, ale... Jo, to funguje pořád stejně. No, teď to funguje už teda všude. No, na rozdíl od předchozí varianty. Já jsem tady sice vložil další podmínku, ale zase mohl bych to združit a mohl by to nakonec dopadnout tak, že to bude nějak vypadat. Takhle. No, to bylo eventuální. Teď se to vlastně chová úplně stejně jak ta vrchní varianta, akorát tam nejsou dvě podmínky v sobě. Takže otázka, jestli je to pro vás složitější nebo není, to asi je na vás, ale takhle se řeší jako přepínání mezi stavy, když ještě něco chtítka. Tak, já bych ještě v rychlosti asi prošel a ukázal cykly, ať se posuneme dál. Na tohle se, když tak můžete mrknout ještě doma, vyzkoušet si to. Jsou k tomu nějaké dotazy? Je to jakž tak srozumitelný? Jo? Dobře. Tak jo, já tady nechám to poslední. A poslední se mi asi líbí nejvíc, tak já ho tam nechám. A vrátíme se tady k tomu, do té funkce setup. A... Podíváme se na to, jak jsme generovali plot. My jsme minule řešili generování plotu, nebo vytváření plotu, takže jsme tam jako 10x nakopírovali stejný příkaz pod sebe. Což asi se nám už některým nezdálo úplně optimální a nám to úplně nevidělo, ale mělo to být, bylo to schválně zadané tak, aby jsme si vyzkoušeli, že kopírování není úplně dobrý a je lepší si najít jinou cestu. Tou jinou cestou jsou cykly, programování a v zásadě existují dva základní typy cyklů. Cyklus typu while, který je nejuniverzálnější, funguje velmi podobně jak podmínka, akorát je ten while cyklus, se tady ještě vrátím tu podmínku, to můžeme porovnat. Ten while cyklus, zkrátce se to dá říct nějak takhle. Dokud platí ta podmínka, která je uvedená tady, tak se provádí obsah, který je uvnitř toho obsahu. Se provádí ten obsah toho cyklu. No. While, překladu zase dokud z angličtiny, takže je to docela straightforward. Bych to jinak přeložil. No. Přímo to říká, co to dělá v překladu. A tohle je nejuniverzálnější forma cyklu. Ještě je do while, ten je s podmínkou na konci. A tady nevím, jestli je do while, to co jsem tu. Vejchlosti podmínám. C++ nebo C-čku je ještě varianta do while, to znamená, že podmínka je na konci. Rozdíl je v tom, že zatímco while, který má tu podmínku na začátku,
tak se před každým provedením zkontroluje ta podmínka. To znamená, že se to nemusí provést ani jedno. Když tady není splněná podmínka, tak se tohle už neprovede ani jedno. Zatímco do while, který je s podmínkou na konci, tak možná to tam je takové. Tak tam je podmínka na konci a to znamená, že se to minimálně jednou provede a pak se zkontroluje podmínka. Jo? To je rozdíl mezi whileem a nevhileem. Ale my dneska nebudeme používat while, ačkoliv je obecnější, tak použijeme cyklus for, který je pro určité případy vhodnější, protože on má na začátku místo čistě jenom té podmínky obsahuje tři sekce. Jo? Inicializaci, pak je oddělený středníkem a tady je podmínka samotná. Tady je to, co se má provést po proběhnutí cyklu. Uzavře zase kulatými závorkami a tady je zase klasický obsah. No, takže taky nějak to funguje. A já vám předvedu, co teda znamená ta inicializace podmínka a co se provede po skončení nebo po proběhnutí cyklu. V inicializaci si vytvořím interní proměnný pro ten cyklus. Ve while bychom si museli tyhle proměnný vytvářet před while, jak kdyby. Ve while je musíme definovat před při použití while. A já si tu svoji proměnou, kterou si tady inicializuji, pojmenuji počítadlo. Dám ji počátečně do tu 0, tak pak budu mít tu podmínku, že počítadlo musí být menší než a udělám si tady ještě proměnou si dáme něco jako maximální počet latěk do toho plotu. A řeknu, že po každém projítí tohoto cyklu se má počítadlo zvýšit o 1. To je taková konstrukce počítadlo plus plus. V překladu to znamená to samé, jak bych provedl počítadlo. Rovná se počítadlo plus 1. A taky existuje zkrácenější zápis, který říká počítadlo plus rovná se 1. A ve zjednodušení je to všechno, tady ty tři varianty dělají to stejný. Jo. Tady tohle se většinou nepoužívá, protože je to zbytečně dlouhý. Tohle se používá, pokud chcete přičítat něco jiného než jedničku. Jo. Tady ještě takzvané post increment a pre increment, ale čau, to teďka nebudeme do toho zabít. Je rozdíl mezi tím, jestli to počítat do plus plus nebo plus plus počítat. Ale my teďka ten rozdíl nepoznáme, tak to necháme najít. A já budu teďka prostě chtít jenom jednoduše generovat ty laťky plotů. Takže tady budou nějaké rektangly. Začnu
3-0. Tam se jako ta plotu si tady ještě zaměnil. Jestli se to bude vypadat, se bude pěkně nebo nebude, ale uvidíme. A to bude konstantní. Vylepšení, aby se mi ta výška potvrdila od spodku toho, od spodku krásku. Výška potu. Zkusíme, uvidíme. Chybí střední. Tak tady mám počítadla, tam mám počítadlo. A teď tam jeden zádrhel. Vykreslil se mi tady jedna lačka, která je ještě škaredá. Já se tady vlastně nebych na to zkužil. A mám zde jenom jednu. Já potřebuji zajistit to, aby se mi ty lačky. No, ve skutečnosti se mi tam vygenerovalo 5 latěk na jednom místě. A já se chci posouvat určitě s těma laťkama, já nechci, aby byly na jednom místě. Takže já mám tady pozici X. A s tou pozici X musím nějakým způsobem pracovat. Takže tady bude ta počáteční pozice, která je 0, plus počítadlo. A to počítadlo bude krát. Takže tady budu mít takový vzoreček, který jenom vezme 6 laťky. Plus mezera mezi laťkou. No, je to srozumitelný, já chcu. A ještě ne? Jo, je tam možná možná možná. Chceš to hodně? Že tam něco mám učit ještě dvakrát. Podle mě to vypadá to. Jo.
Takže teď vidíte, že se mi generuje plot přes celou moji délku domečku a je tam nějaká daná mezera. Vykazuje se mi tady 25 latěk, protože tady mám maximální počet latěk, 25. To není maximální, ale spíš možná jen počet latěk, ale to je jedno, kolem čer. A postupně se to posouvá při každém průběhu toho cyklu, se tady zvýší to počítadlo, na začátku je 0, takže 0 krát šířka, krát tenhle výpočet je 0, potom je to 1, takže se přičte šířka latky plus mezera, a jako počáteční souřadnice druhého obdélníku, a tak se pokračuje až 25, takže se tady 25 krát vynásobí tady ten výpočet a dojde se k té poloze. Jo. Takže tohle jsou vlastně jakoby použití cyklů, tak jak se to dá s těma pracovat, používat a co se s nima dá dělat. Tak. Jsou k tomu nějaké otázky? Je to srozumitelné? Chcete si to teďka zkusit? Dobře, tak si to zkuste a uvidíte.